Microsoft Surface Go vlastně představuje kombinaci tabletu a notebooku. Tabletu kvůli tomu, že je to vysoce kompaktní zařízení, čili jako známe klasické tablety. Ta šířka je něco málo nad 8 mm, což de facto představuje i docela dost dnešních telefonů. Hmotnost 522 gramů a v neposlední řadě je to ona vysoká kompaktnost, to znamená, že ten tablet takhle vezmete do ruky, schováte ho do kabelky, do batohu nebo prostě ho budete držet v ruce a není vůbec problém. Těch 500 a něco gramů se prostě nepronese, takže to je moc fajn. Co se týče notebooku nebo té podoby toho notebooku, tak to představuje v případě, že využijete příslušenství. Já mám tady k testování klávesnici, ta stojí nějaký 3000 a tu můžete jednoduchým způsobem takto přichytit a ten tablet se rázem jako kdyby promění v notebook, samozřejmě v omezené míře. Tu omezenou míru zde nejvíce představuje výkon, který je v tomto případě skutečně velice slabý. Ale zase v úvozovkách. Na hry to zkrátka není, každopádně pro práci, čili administrativu, napsaní ve Wordu, nějaké tabulky Excelu, jednoduché, to úplně bez problémů vystačí. Je tam vlastně procesor od Intelu, mám pocit dvoujádrový, 8 GB RAM a 128 GB interní úložiště. Jinak některé obchody prodávají i slabší verzi, ale asi bych volil spíš tuto, protože ta už je tak. Ale jak říkám, na běžnou práci, k čemu je Microsoft Surface Go primárně vyroben a určen, tak bez problémů vystačí. Taky to stejné, co se týče multimédií, to znamená nějaké videa, prostě na YouTube nebo filmy, úplně bez problémů schroustne, a i když je nějaké vyšší rozlišení, sice se trošku zahřívá, ale to prostě je běžné jak u telefonu, tak u tabletu, notebooku, anebo třeba i počítačích, tam prostě ty systémy, ten hardware dostává prostě zabrat. Ale tady je to jinak v pohodě, ale říkám, na hry to prostě není. Co se týče té konstrukce, je vlastně z hořčíkové slitiny, to znamená, že ten tablet je takový hodně pevný. Pokud fakt trošku na něho zatlačíte, tak se ani nehne. Na zadní straně má takovýto výklopný systém, který se zakládá na dvou pantech, a to znamená pro vás jediné, a to je hlavně to, že ten tablet si můžete vlastně umístit do jakékoliv polohy chcete, což je velice uživatelsky praktické a uvítáte to nejen na cestách, ale také doma, třeba když vaříte, tak si ho prostě naklopíte tak, jak potřebujete a bez problému. To se mně hodně líbí. V neposlední řadě se mi líbí také konektivita. Na té konstrukci najdete mimo regulaci hlasitosti a zapínání vypínání displeje, což je jasný, 3,5 mm jack, čili připojíte normálně starší sluchátka, a pozor, USB-Cčko rychlé, což je rychlý port a také praktický, to znamená, není to jak micro USB to starý, že to musíte nějak ladit a hledat. A také má slot, který podporuje microSD karty. To znamená, pokud by vám třeba nestačilo 128 GB interní úložiště, což je v tomto případě, můžete si je rozšířit o nějaké gigabajty navíc. V neposlední řadě je taky super podoba nabíjení. Ta funguje tady magneticky a slouží tomu specifický pin. A tam vlastně stačí ten drát normálně jenom přiložit a hnedka se zachytí díky tomu magnetu, což je taky velice příjemné. Nemusíte nikde nic dohledávat a tak dále. Spodní strana toho tabletu je již vlastně úplně maximálně připravená na připojení té klávesnice. Tam nic jiného vlastně nenajdete, kromě těch pinů a takových zdířek. Jinak hlavní dominantou samozřejmě je dotykový displej. Ten má 10 palců, má takové v pohodě rozlišení 1800x1200. Jinak poměr stran, čili formát je 3:2, což je takový klasický tabletový. Vůči displeji nemohu nic namítat. Ty barvy jsou úplně v pohodě, také pozorovací úhly jsou fajn. Jinak ten displej má také regulaci, automatickou regulaci jasu, která funguje velice hezky, filtr modrého světla. A přístroj můžete kromě zadávání klasického pinu odemykat také pomocí funkce Windows Hello. To znamená, že tam si normálně ten přístroj vám naskenuje obličej, vy k němu přijdete, zmáčnete, on vás nasnímá a odemče se vám v cukuletu. Jak vidíte, hnedka to odemknulo, funguje to dobře. A funguje to docela dobře a i během noci, což je příjemné a hlavně i na delší vzdálenost. To znamená, pokud ten tablet máte někde položený vedle počítače, tak stačí prostě jenom přijít a takhle se podívat zdál. Nemusíte ho vůbec brát z toho původního místa. Jinak určitě bych se ještě chtěl vrátit té klávesnici, ta je skutečně vysoce praktická a můžu za sebe říct, že asi bych si to zařízení bez té klávesnice vůbec nekupoval. Bez ní je to zkrátka dobře takový normální tablet, ale s tou klávesnicí je to fakt multifunkční zařízení, které využijete jak pro práci, tak pro zábavu. Ta klávesnice je dokonce i podsvícená a nabízí spoustu funkcí, včetně háčků a čárek. Je tam také touchpad, který funguje úplně stejně, jak jsme zvyklí u notebooků nebo klasických MacBooků od Apple. Klávesnice je prostě bomba, fakt doporučuju.
Koupit si můžete také toto pero, stojí taky nějakých 2000, což není málo, ale můžete s ním různě malovat nebo je využít například v PowerPointu na nějaké prezentace, protože můžete to pero mačkat a tak dále. Má také různou sílu vlastně toho stisku, čili záleží, jak přitlačíte, podle toho vlastně se vám zobrazí to, co malujete, záleží, v jaké šířce a tak dále. Co se týče výdrže, ta se pohybuje od 6 až do 8 hodin. To samozřejmě není úplně nejlepší časovka, nicméně jsem toho názoru, že pro nějaké to běžné užívání, občasné, půldenní, to bez problémů stačí. Já si myslím a myslím si, že si to myslí také výrobce, že tohle zařízení asi nebudete používat na práci prostě od rána do večera. Takže proto si myslím, že 6 až těch 8 hodin bohatě stačí. Každopádně ta výdrž samozřejmě není silnou doménou tohoto zařízení, protože známe tablety, které vydrží třeba 10 hodin bez problému. Co se týče nabití, z 0 na 100 za zhruba 2 hodiny, jinak za hodinu nějakých 70-72%, což je docela rychlé, pak už se to nabíjení logicky snižuje, aby se šetřila baterie. Ten tablet má také kamerky dvě, na čele má 5 megapixelů, vzadu má 8 megapixelů. Ty fotky jsou ku podivu docela slušné a hlavně se mi líbí ta selfie kamerka, protože ta dokáže přenášet obraz až ve Full HD rozlišení, což je fajn, když například s někým máte nějaký videohovor, třeba s přáteli ze zahraničí, takže tady klobouk dolů, to je úplně perfektní. Jinak pokud jde o systém, je tady klasický Windows 10 a říkám opět klasický, protože pokud máte Windows na svém počítači, což se dá předpokládat, tak je to úplně vlastně stejný jako na počítači. To znamená, vpravo máte nabídku různou, vlastně nabídku různých funkcí, vlevo máte klasicky start a vyhledávání. Máte tady normálně tento počítač, programy stahujete úplně stejně jak na vašem počítači. Nechybí tady i normálně obchod Microsoft Store, to znamená, že tam máte hry, různé aplikace a tak dále. Některé jsou zdarma, některé jsou placené. Jinak ten tablet má Bluetooth rychlé, tato verze nemá LTEčko, ale má samozřejmě Wi-Fi. Marně byste tady ale hledali například NFCčko nebo Infraport, ale to si myslím, že tady není vůbec potřeba. Obecně si myslím, že Microsoft Surface Go je velice dobré zařízení, já je můžu doporučit, doporučuji vám taky podívat se k nám napsanou recenzi na stránce testaro.cz, kde se dozvíte spoustu zajímavých informací. Odkaz je samozřejmě jako tradičně dole v popisku. Takže se mějte a brzy se uvidíme a uslyšíme u dalšího videa.